Na pana Ložkára a Remax Deluxe jsem se obrátila na základě doporučení svojí kamarádky a byla jsem strašně s jeho prací spokojená. Během 10 dní jsme měli najít jeho kupce, protože udělal neskutečně nádhernou inzerci k celému bytu. Udělal video prohlídku, 3D prohlídku a nejenže mi zbyla díky tomu krásná vzpomínka na můj první byt, ale opravdu to neskonale pomohlo ve výběru rychlého kupce. Protože se našel během 10 dní od zainzerování celé nemovitosti kupec s hotovostí a to urychlilo celý proces prodeje a já už jsem tak mohla zainvestovat peníze úplně do jiného bytu. Mohu ho vřele doporučit.